Děkuji Lukáši Hudečkovi a Rádiu Orion za tuhle výzvu. Myslím, že o nemocech obecně by se mělo mluvit i o téhle laterální skleróze. Výzvu přijímám a naopak vyzývám své přátelé, vyzývám pana Ladislava Bartu, starostu Olbramic, vyzývám nejlepšího hráče Sokolu Olbramice Aleše Vaňka a mého kamaráda, trenéra třinecké juniorky Kamila Papugu, aby tuhle výzvu přijali taky. Zítra se s nima doufám sejdu na slavnostech naší obce a sám si to osobně pohlídám.